Představíme vám dlouhou sukni vzor laser. U sukně si můžete zvolit délku a velikost, jakou potřebujete. My vám sukni ušijeme na míru. Pokud vám nebude sedět, můžete ji zdarma vrátit. Sukně má sklady na předním i zadním díle. V dolním kraji je dostatečně široká a dobře se v ní chodí. Dokonalou barevnost, která se skvěle kombinuje s různými tričky. Děkujeme, že podporujete českou výrobu. Šatysukně.cz